Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího dílu Gym Ferna. Dneska budeme pokračovat v točení s čakama, ale než začneme, tak samozřejmě sponzor tohoto pořadu značka YourBody. YourBody je značka zdravé a sportovní výživy a na jejich stránkách s e-shopem najdete třeba nízkokalorické dezerty, proteinové dezerty, pro mě velmi zajímavý proteiny na trénink v různých příchutích, ale taky energetické nápoje, různý sušený plody a spoustu dalších produktů. A partner pořadu e-shop Juggling Army. Juggling Army je e-shop, kde najdete spoustu úžasných věcí, ať už hledáte nějaký tréninkový tyče, ať už hledáte věci na točení s ohněm nebo se světlama, najdete tady všechny možné vybavení pro žonglování, flowersticky, diabola, kevlarové věci a spoustu dalších úžasných produktů. Tak a teďka už se vrhneme na nunčaky. Rozvineme to, co jsme se učili minule, a zase vám ukážu, jak s tím můžete kombinovat další hromadu nových věcí. Tak, minule jsme se učili ten klasický spin, že jenom točíte. Učili jsme se ho, já jsem asi přímo nezdůrazňoval, ale učili jsme se ho na vnější straně, ale potom, když jste ho dělali třeba z boku na bok, tak se v podstatě točil na vnitřní straně. Jo. Nějaký přehozy nahoru dolů, tak ho můžete točit i vevnitř. Záleží podle úhlu, kde s tou rukou jdete, třeba když jste šli jenom z ramene k boku a přetočili jste ho, tak to bylo vnitřní přetáčení a pak je teda to vnější. To zvládáte, nebo jestli nezvládáte, tak se to naučíte rychle, že můžete točit venku a můžete točit i vevnitř ty ruky. A dneska se právě naučíme osmičku, to znamená, že pojete dovnitř, ven, dovnitř, ven. Taky to není nic složitýho, naučíte se to během pár minut, jen co vezmete čaky do ruky. Točíte venku, točíte vevnitř, točíte venku, točíte vevnitř a pak to jenom budete přehazovat hnedka po jedné otočce. Jo, klidně chvilku točte venku, pak dovnitř, dvakrát, třikrát a ven a pak to zkracujte dvakrát, dvakrát a pak jedna druhá. Jo, tohle je klasická osmička, vevnitř, venku. Tak a to je všechno, co vás dneska naučím. Nic složitějšího. Slibuju. Stejně jako jsem to říkal minule, ale viděli jste, že se s tím dali dělat pěkné věci. Takže naučte se osmičku na jednu stranu, na druhou stranu, takže reverzní. Samozřejmě druhou rukou taky. Jedna osmička. A reverzní osmička. Tak, až budete tohle umět, což vám zabere tak dvě minuty, tak nejenom vertikálně, no, bych si dvě slova nepoplet, ale i horizontálně. Můžete točit horizontálně, to třeba když jsme jeli ze strany na stranu, a ty osmičky můžete jít taky horizontálně. Jo, zase pravá ruka, levá ruka. A teď si nejsem jistý, jestli to nespletu. I reverzně samozřejmě. Jo, takže to už jsou čtyři cviky. Osmička, reverzní osmička, horizontální osmička a horizontální reverzní osmička. A když to všechno uděláte ještě na pravou i na levou, tak už to je v osm cviků, co si napilujete. A až tohle budete mít zafixovaný, až to budete mít fakt v hlavě a budete to zvládat bez rozmyslu, tak to začněte zapojovat a zakomponovávat do těch triků, co už umíte z minula a z předminula. Ukážu a vysvětlím. Tohle přehazování. Přidávali jsme tam minule spin, hop, hop, tak tam přidáme osmičku, hop, hop, obě ruce, hop, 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 hop. To je synchronní, tak tam dáme asynchronní, to znamená, že jedna je dole a tohle je něco, co vám chvilku zamotá hlavu, ale nevzdávejte to, pracujte na tom, ten mozek potřebuje ty hemisféry propojovat. A ta svalová paměť tam taky potřebuje dostat. To znamená, že když ty ruce jdou proti sobě, tak jdou proti směru, ve směru a znova v proti směru a spojí se. Teď jsem to pomalu určitě tady poplet, ale v podstatě jdete hop, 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 hop. Jo? Takže asynchronně. Jedna ruka jde dolů a nahoru a druhá jde ze spoda nahoru a pak zase dolů. Tak, pomalu se tohle ukazuje blbě, ale vy na to přijdete. Jo?
Takže osmička, asynchronní, nahoru dolů. A potom tam zařadíme, přemýšlejte ještě něco, nezapomněl skvělek, co jsem chtěl. Z těchto vertikálních to zatím stačí. Když budete chtít ještě hodně cool věci, tak můžete samozřejmě osmičky dvouma rukama před sebou a můžete tam ty ruce i křížit v jednu chvíli. Jo, taková poslední věc, že v tu chvíli je můžete skřížit. Tak. A teďka jdeme k vertikálním, protože ty jsou třeba z mýho pohledu zajímavější. Vertikální, pak samozřejmě obouma rukama vertikální. Tyhle jsou synchronní, takže asynchronní. Jedna, druhá. Ve chvíli, kdy jdete asynchronně, tak se vám ty čaky do sebe nezamotají a můžete to jet s rukama blízko u sebe. Jo, že se vám opravdu jde jedna, druhá, nahoře, dole. Pokud se vám nesrazí. Ale hlavně, a co mám nejradši, takže přitom jdete ze strany na stranu, tak tam můžete dát právě tuhle protočení, otočení, nevím jak to nazvat, to je jedno. Prostě tenhle prvek, to znamená, že vy vlastně půjdete první jednou rukou, uděláte tady tu osmičku a půjdete na druhou stranu a ve chvíli, kdy půjde tady, tak ta druhá ruka půjde, ta, která jakoby, ta ruka, která normálně chodí první, protože třeba u mě levá ruka jde zprava doleva, tak jde první, tak v tuhle chvíli půjde první ta pravá, udělá tam tu osmičku, pak teprve se zapojí levá, půjde tu osmičku tak, jak jsme se ji učili teďka, to znamená, že se vám střídají asynchronně a ta pravá půjde jako první dozadu a ta levá ještě jednu a bude za ní následovat. Je to zmatený, že jo? Takže vám to radši ukážu. Tadle ruka jde tohle. Hop. Tadle ruka odsuď jde tohle. To znamená hop, hop, hop. Jo? Hop, hop, hop. Vidíte, že tady je mám skřížený. A zpátky to bude to samý. První, druhá, hop. A zase je mám skřížený. Jo? Takže je můžete takhle přehazovat zprava doleva. Je to lepší než jenom takhle. Jdete tam už nějakou otočku. Oh, to je ta jednoduchá. A pak, protože jsme se učili tady vepředu, že je můžete střídat nahoře dole, tak jest tam klidně chvilku můžete zdržet. Jo, to znamená, že půjde první a dvě otočky tam dáte. Hop, hop. Nebo třeba několik otoček. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Jedna a nebo víc. A to už vypadá zajímavějíc. Tak jo, trénujte, zkoušejte, pilujte, kdyby vám cokoliv bylo nejasný, nebo kdybych něco dneska vysvětlil zmatečně, protože se mi fakt blbě vysvětluje pravá, levá, proti směru. Je lepší to rovnou ukázat, ale kdybyste ty ukázky, protože pomalu se mi zamotávají ty čaky, tak z těch ukázky jste něco nepochytili, nepochopili, napište to do komentáře, dejte vědět a já to příště zopakuju třeba ještě jednou, zkusím to pomalejc, ale nechci z vás dělat blbce, jste inteligentní diváci, inteligentní lidi, párkrát si to doma zkusíte a pochopíte, jak tam ty čaky jdou. A jak říkám, pokud ne, napište mi a já to vysvětlím znova podrobnějc. Tak jo, díky všem, kteří mě podporujete, sponzorujete na startovači, díky YourBuddy, díky Juggling Army a uvidíme se zase u dalšího videa.